Sánchez, Yupi. Yeah.
nosíte, jak to čteme v písmu, ono to vypadalo obdivně, ale je to tak, my jsme vzpomněli svoje srdce tím, že jsme uvěřili a chceme ho proměňovat dál, a Duchu Svatý, pomož nám v tom, naplňuj nás a proměň nás ty, protože my sami ze sebe to prostě neumíme. Amen. Amen. Poslední ty síla má 16. Za všech úzkostí jsme vysvobodil, všechno na pout na nás si zlomil, není nikdo jiný jako ty. Myslíme, Pane, v tom průběhu, v tom formulu, děkujeme ti, Pane.
Pane, za to, že ty jsi mocný nás vysvobodit z každé věci, z každé situace. Tě vyvyšujeme, chválíme, prosíme tě, ať svojí přítomnosti proměňujeme prostředí, na kterém se nacházíme, ať přinášíme lidem radostnou zvěst, Pane. Ať přinášíme jim tvoji lásku, ať přinášíme jim tvoji proměnu ve evangelium, které má moci zachránit. Tě vyvyšujeme, chválíme a děkujeme ti za dnešní úžasný.